milovat. Mám strach vidět tuto vodu protékat mezi mými kubovými prsty. Neodvažuji se jí polknout. Má ústa stále vytvářejí prázdnou kolonu, mírně sestupující v podzimní vlce. Bonsoir. J'aimerais vous remercier d'être venus si nombreux à Kultur. Dobrý večer, rád bych vás přivítal zde v Kulturu a děkuji, že jste přišli v tak hojném počtu. Vlastně, když mě Filip předvedl svoji práci jak v Římě, tak v Marseille, tak v Lucembursku, co vytvořil vlastně, jaké představení dělal s odsouzenými ve věznici, posléze i vlastně aplikoval na divadelní prostředí, ale ne přímo v divadle, tak z nás vlastně napadla myšlenka, že bychom možná udělali nějaký takový jako syntetický divadlo, takový tanzteátr pro naše divadlo a zařadili bychom to do dramaturgického plánu. A má to v podstatě dva náboje myšlenky, protože jak jsem na úvod téhle naší první předváděčky podotkl, že v každém umělci se odrazí jakýsi pocit nebo touha uplatnit své sociální cítění a myšlení. A myslím, že Filip došel na takový vrchol, kde právě vyzkoušel myšlenku, ta inspirace u toho Žaneta, který prožil část svého života ve vězení a vlastně to uplatňuje ve své poezii. Tak u nás napadla vlastně v podobném kontextu spolupráce tady s vězením v Hermanicích a to právě pro tu myšlenku a pro ten humánní odkaz toho Žaneta. The fact of working in jail came because I know very well all the texts of Genet. I'm fascinated with the text of Genet and with his personality. What is fascinating with him is that he created inside, in the worst part of the society, an universe with full of beauty, full of sublimation, full of redemption, full of violence, with all the ingredients that make all the Greek tragic of the theater. Tout cet univers carcéral et c'est vrai que les textes sont très beaux, même si je suis loin de, en fait, de ces textes que je trouve assez durs généralement. Et c'est pour moi ce qui m'intéressait, c'est d'essayer d'amener un certain lyrisme pour aller contre un peu cet univers dur et avoir quelque chose de plus onirique, plus léger. Každá ta vyřazená komunita té společnosti má právo prostě na život, na další občanský život a další šanci. Vím, že třeba na to může být hodně rozdílných názorů, proč zrovna takový lidé, kteří prostě udělali nějaký prohřešek a mají za to trest, tak proč se vytahují prostě do společnosti nebo se medializují nebo podobné názory. Už jsem zaslechl, ale myslím si, že právě myšlenka toho projektu je opačná, ukázat, co je na člověku dobré a dát mu ještě další šanci. You transform him and then slowly by slowly after a month, 2 months, etc. You can see that he accept the discipline, he accept to obey, to order, to be together, to respect the other, to make like movement. And in fact, dance is just an accumulation of movement. But it's not an extremely, you know, the most beautiful movement is in fact the one who is very simple. And to make for dancer professional is sometimes more difficult not to dance than to move a lot. Now it's like in music also, to find this final note, which is a perfect note.